Pičo, nevím do hajzlu. A já točím, hej. Tak to kurva pojď, vole, ty chuju, hej. Co to je, pičo? Proč nemůžu otevřít tu klípku? Jdi do hajzlu. Já si musím sednout. Já otevírám, pičo. Proč nemůžu otevřít? Hej, kamo jsem na to, vole. No, tak já si zvedá ten hajzl. Tak ho vylíčkej. Dobré, pičo, mě to nezajímá vůbec. Já vás tu zamykám, pičo. Jak chcete, ok, pičo. Co to je, pičo? Hej, kamo. Haribo! Neblbni, hej. Ne, neblbni, vole, to auto mě vůbec neposlouchá. Jako, nebuď jebnutý, hej. Tak dopadl Haribo. Tak jsem dopadl já. Takhle dopadl Bergy. Neříkám nic. Takhle dopadl Miro, hej. Hlavně. A s Haribem, hej. No hlavně. Jako myslím, že oba dva. Jdeme do srače, Konec vole. světa, hej. Miro nemůže otevřít auto, ne? Tak. Je v piči. Nevnímá monitor.